Lidi, dneska si ukážeme jako Drift Park na Robloxu. A kdo zná Roblox, tak si to může taky něco hrát. Jo, vypadá to dost cool a tady ta mapa asi bude na motokáry. No co, já mám Lamborghini. No, strange. Potřebujete vidět, tak no co to je, no toho nepotřebujete vidět. A dneska, já vypnu asi to a chaty. Ukáž, jak to tady vypadá. Počkej. Doopravdy to vypadá malinký, ale a jestli chcete ukázat jak tutoriál tady na nějaký tadyhle Lamborghini, tak musíte jít do komunita a tam musíte dát jako Jon a tam máte jako, tady jsou lidi, kteří jsou napojení, takže a máte a dostávám tam v shop si kouknete na Lamborghini, tam máte oved, že jo, a máte to takže můžete v klidu, v pohodlně takhle se hezky driftit. No, ono to není zase tak ani úplně špatný Lamborghini, má to velký výkon, nevím, ale ještě bych se na něco rád ještě podíval. Tamhle na toho týpka, nevím, proč má jako... Já ten event, který tady byl na dárky, tak ten už vykončil, protože už dávno Vánoce nejsou. Nevím, já bych počítal, aby bylo dávno Vánoce ještě. Jo, no. Koukejte, teďka vám ukážu ten výkonný hurakan. A kdyby to nebylo v driftech, tak by určitě, jo. Jako, sorry, ale teď uděláme takový trošku okroužní kolečko. Do prdkínka dubovýho. A asi bych pak... Jo, a ještě kdo má TikTok, tak please, ať mě sleduje na... Jak se tomu říká, na... Vojta 15... Ne, Vojta Urban 15 plus. A na YouTube ať mě sleduje Vojta Mezera Chrudimák. Jo, díky. A odebírejte, prosím. Jo, a dávejte followy, díky. A lajky. Už chci natáčet jako, aby bylo to živý. No, takže my to tady teda pěkně teďka driftíme. Bych to někam... Wow. Hej, ještě zatím jsem se nedotknul trávy, to je mega. Tak já to tady takhle stočím. Sedu, že hejbu s kamerou, já potřebuji si tak trošku udělat. Já hraju to na počítači. Jak na AP víte myš, takže asi to víte, že už vám něco připadá jako počítač. Zaskám. No to nevá, no zatím tady vypadá jako normální kvalita lidí. Hej, hnedka vám ukážu, kdo tady všechno je. Myslíte, že se počítá i admin? Já nevím, jestli se počítá reálně i admin. Trošku jsem z toho vyskočil. To nevadí. Pup. Načítaj, no. To nevadí, ale jako, víte. Když se vám omám tady v tom horním rámečku zaklikne ten křížek, že jo, tak to vypadá strašně. Že by vás to ještě i neupozornilo. To by bylo, jo, tak já vám ukážu teda ten návod, takhle. A to je komunitu, dáte tady, no, kdo to má na počítači nebo nemá, tak tady dáte tady dáte, abyste se napojili. Takže se musím napojit, že jo? A jenom tak jednoduše vám usnadním, kdo chce být ve friendech mě, tak můžete, jmenuji se Vojta 2025,
úplně kvalita toho, co tady máme, natáčíme. Dávejte lajky, všechno, komenty, všechno dávejte. Jo, a zatímco tady máme jako tady tu mapku, se načítá, tak bych vás chtěl, abyste ještě sledovali Alkana na TikToku a na YouTube. Já a Riderka na TikToku a na YouTube. A Nera taky na TikToku a na YouTube. A já teďka můžu aspoň počítat, kolik tady je lidí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lidí bez mě, takže 7 lidí tady je. Tady tu mapu asi nikdo nepoužívá. Ale je tady 7 lidí, to už není špatný. To se já do nás 8 lidí. Vidíte, jak se to hezky vypadá reálně jako lávesa. Ach jo. Hej, se nemůžu hejbat. Mně nefunguje reality klávesa. No, tak hezky vypadá, no. Hej, tady. Já se nemůžu hejbat. Hej lidi, já to musím znova líbnout. Aha, takže už mi nefunguje klávesa, to jsem zjistil. No. To neřešte, jako. Když tak na to tak koukám, tak to nemusíte řešit. Tak já se chvilku opřám. Konečně. Hej, standard. Jo, sorač. Já to mám na tričku, co? Jo, a kdo ještě nekoukal, jak se dělá tam ten trik, musíte si vzít kryt, jestli někdo máte kryt, nebo máte nulej. Tak si kryt strčíte pod tričko, dáte tam, vložíte tam telefon a... No a takhle to vypadá. No to je asi vše. A ještě jsem neskončil. Já to nepoužívám, co tak konečně jsme tady. Můžu se hýbat, nemůžu. Ach jo, hej. Hej, taky máte někdy problém, že se nemůžete hejbat reality show. Jako reálně, je?